Čaute a vitajte pri dnešnom experimente. Dnes sa pokúsim o nahovorenie jedného z Lovecraftových diel českým jazykom. Som sám zvedavý, ako mi to pôjde, takže som zvedavý na vašu spätnú väzbu v komentároch. Poviedka sa volá Ex Oblivione a je z Lovecraftovej zbierky Spisy 2 Mesičný močál. Poďme na to. Ex Oblivione, z Žíše zapomnení. Když prišli mé poslední dny a dotierné malichernosti bytí mne počali doháň k šílenství, jako kapky vody, jež mučitelé nechají bez ustání dopatat na jedno místo tela své oběti, zamiloval sem si záživé útočište spánku. Ve snech sem nalézal něco krásy, kterou sem marně hledal v životě, a bloudil jsem starými zahradami a zakletými lesy. Jednou, když padal jemný déšť, klouzal jsem v bárce po neslunečném toku pod zemí, až jsem dospěl do jiného světa fialového soumraku, třpitivých hloubí a nevadnoucích růží. A jednou jsem kráčel zlatým údolím, jež vedlo do stinných hájů a zřícenin a končilo u mohutné zdi, na níž se zelenala prastará hréva a v níž byla proražena malá bronzová branka. Mnohokrát jsem se procházel u ním údolím a déle jsem postával v přízračném polosvětle, kde se obrovité stromy groteskně svíjely a kroutily. Mezi kmeny se prostískala vlhká šedavá půda a tu a tam odhalovala plesnivé kameny dávno pohřbených chrámů. A cílem mých snů vždy byla ona mohutná, révou porostlá zeď s bronzovou brankou. Časem, když bylo těžší a těžší unést dny v dění, v jejich šedivosti a stejnosti, sem nejednou v opiovém sklidnění proplouvám údolím a stinnými háji a přemítal, jak se jich zmocnit, jakožto svého věčného obydlí, abych se již nemusel ploužit zpátky do nudného světa zbaveného zajímavosti i nových barev. A jak jsem tak hleděl na malou branku v mohutné zdi, cítil jsem, že za ní leží snová zem, odkud nebude návratu, jakmile jednou vstoupím. Tak jsem se každou noc ve spaní pokoušel najít skrytou závru na brance, zarostlé prastaré zdi, jež byla neobyčejně dobře ukryta. A říkal jsem si, že Žíše za zdí je nejen trvalejší, ale i krásnější a záživější. Potom jsem jedné noci ve snovém městě za Karionu nalezl zašloutlý papyrus, popsaný myšlenkami snových mudrců, již kdysi sídlili v onom městě a kteří byli příliš moudří, než aby se někdy narodili do světa bdění. Stálo v něm napsáno mnohé o světě snů a mezi jiným i pověst o zlatém údolí a posvátném háji s chrámy a o vysoké zdi s malou bronzovou brankou. Když jsem tuto pověst objevil, poznal jsem, že se týká míst, jež jsem navštěvoval, a proto jsem do zažlodlého papíru dlouzle začetl. Někteří ze snových mudrců se nádherně rozepisovali o divech za brankou do nenávratna. Jiní však mluvili o hrůze a zklamání. Nevěděl jsem, čemu mám věřit, avšak stále víc jsem toužil navždy odejít do neznámé země. Neboť nejistota a tajemství jsou největším ze všech lákadel a žádná nová hrůza nemůže být strašnější než každodenný muka obyčejnosti. Když jsem se tedy dozvěděl o existenci drogy, jež mi odemkne bránku a vpustí mě dovnitř, rozhodl jsem se ji použít, jakmile se znovu probudím. Včerejšího večera jsem drogu spolkl a zasněně vplul do zlatého údolí a stinných hájů. Když jsem tentokrát přišel k prastaré zdi, spatřil jsem bronzovou branku pootevřenou. Vycházela z ní záře, jež přízračně nasvětlovala obrovité pokroucené stromy a vrcholky pohřbených chrámů.
a ja sem sa ze spievem na rtech plul dál v očekávaní nádhery zemne, z níž sa už nikdy nevrátim. Když sa však bránka rozevřela do kožán a kouzlo drogy do snu, mi do ní vehnalo, poznal sem, že všechny podívané a krásy tu končí. Neboť v té nové říši nebyla země ani moře, ale jen bílé prázdno neobydleného a neomezeného prostoru. A tak sem šťastnejší, než sem se kdy odvážil doufat, vplynul zpátky do onoho počátečního nekonečna křišťálového zapomnění, odkud mě na jednou krátkou a bezútešnou hodinu vyvolal démon života.